Zdravím vás, drazí přátelé. Předtím, než poletím naším misijním letadlem do Jižní Ameriky, chtěl bych se v pár minutách podělit o myšlenky k probuzení Božího lidu, abychom nadále byli ve střehu připraveni na to, co přijde brzy na náš svět jako překvapení. Před pár týdny jsem se s vámi podělil o některá ekonomická fakta, která mnohým z vás pomohly k rozhodnutí a pohnout se, dokud stále můžete. Dnes to není o ekonomice. Dnes je to o duchovní stránce věci. Chci se podělit o základní principy z Bible, které nám pomohou porozumět tomu, jak Bůh pracuje a poukázali nám na budoucnost. Je důležité, abychom vše zakládali na tom, co víme, že je pravda. Jakmile to uděláme, porozumíme lépe budoucnosti a Bůh nám zjeví pravdu. V Exodu 12 se dozvídáme o tom, jak Bůh vyvedl lid z Egypta a dal jim kalendář. Založil nový rok a první měsíc. A založil systém měření času a zaznačil několik speciálních událostí. A potom v Exodu 25 dává Mojžíšovi detaily ke stavbě svatyně z mnoha detaily. A co tyto detaily znamenají? Čím více studujeme svatyni, tím více víme, jak Bůh pracuje. Ve skutečnosti v Žalmu 77, 13. verši je řečeno: Tvá cesta, o Bože, je ve svatyni. Čím více rozumíme svatyni, tím více rozumíme tomu, jak Bůh pracuje. To je velmi důležité. Takže tady dává Bůh dětem Izraele svůj kalendář. A potom svatyni, kde popisuje celý svůj plán akcí v symbolech a datumech, které označují cestu času. Pracuje Bůh podle toho v harmonii? Podívejme se na pár příkladů. Co třeba událost kříže? Kříž byl ani ne před, ani ne po, bylo to přesně načasované, kdy Ježíš zemřel, stal se za nás velikonočním beránkem. A když o Velikonocích zemřel, spal v sobotu, byl vzkříšen a vstal v neděli, byl tím snopem žně. Naplnil tuto symboliku dokonale podle svého kalendáře a plánu. A co doba letnic? Byl Duch Svatý vylit v kterýkoliv všední den? Ne. Bylo to přesně o letnicích. Takže vidíme, jak Bůh jedná mnoha zvláštními způsoby, dokonce i když se přesuneme do budoucnosti do roku 1844, kde vidíme Ježíše počínaje svou velekněžskou službu vyšetřujícího soudu. Přesně v den smíření, 22. října 1844. To je to, co vidíme. A nyní, drazí přátelé, když vidíme, že Bůh vždy jedná v harmonii svého kalendáře, vede nás to, abychom trávili čas při studiu Božího slova. Založili vše na proroctvích a porozumění svatyně a jeho kalendáře, protože Bůh bude jednat v budoucnosti stejným způsobem. Musíme studovat a být s tím více seznámeni, protože jsme se na to nezaměřovali tak, jak bychom měli. Je příliš pozdě na to čekat, musíme to udělat teď. Teď se přesuneme do současnosti. Co se dnes děje? Zítra, 23. září 2015, papež přiletí do Ameriky, aby promluvil ke kongresu Spojeným národům, k prezidentovi. A my víme, jaký je jeho plán. Zveřejnil ho, je jasný. Jeho agendou je protlačit nedělní zákon a římskou morální autoritu nad světovými vládami a celým světem. To víme, je to jasné. A je to už napsané v jeho poslední encyklice. Nemusíme si typovat. Ale proč si vybrali tento datum? Proč den smíření? Z nějakého důvodu je jim to povoleno. Bůh řídí všechna pravidla. Člověk pravidla nevytváří, ani ďábel. Bůh je dělá. Kdo má vše pod kontrolou? Bůh. Ale pravidla, která vytváří, následuje a vyžaduje, aby je Satan také následoval. Je to fér hra.
Každý pracuje podle stejných pravidel, ale udělejme si jasno, že Bůh dělá pravidla. Je zajímavé poznamenat, že v Amosi 8:37 je napsáno, že Bůh neudělá nic, co by nejdříve nezjevil svým služebníkům prorokům. Je důležité, abychom toto pochopili. Pokud tedy chápeme, že Bůh neudělá nic, co by nejdříve nezjevil svým služebníkům prorokům, tak se musíme zaměřit na proroctví, musíme rozumět Božímu slovu a pak můžeme přijít na to, co Bůh může udělat. Nikoho to nepřekvapí. Není jeho záměrem, aby nás překvapil. A proto, když budeme studovat, Duch Svatý nám zjeví přesně plán, který má. Je pro nás důležité, abychom studovali a rozuměli. Danieli 12 je nám řečeno, že moudrý pochopí, bezbožný nepochopí, ale moudrý ano. Takže když se díváme na přicházející nedělní zákon, tak nevíme, jestli to Bůh dovolí. On může. Dovolil, aby v roce 2001 spadly dvojčata. Dovolil, aby člověk způsobil ekonomickou krizi v roce 2008. Mohlo by být, že v září o 7 let později, v roce 2015, by dovolil další krok ve velkém sporu? Myslím, že je to pravděpodobné, ale já nevím. Budeme to muset sledovat. Tady je aplikace toho, co vám chci dnes ukázat. Pokud nedělní zákon vzejde z této návštěvy, což je velmi pravděpodobné, pokud ano, potom budeme vědět, že Ježíš přešel k soudu nad živými, protože nedělní zákon označí událost, kdy dojde k věčným rozhodnutím na základě denních záležitostí. Před soudem Boží lid nejprve, protože soud začíná nad Božím domem. Zachovávatelé sedmého dne budou muset jako první čelit nedělnímu zákonu. Boží slovo jasně říká, že každý se bude muset rozhodnout ohledně Božího zákona. A pokud soud nad mrtvými začal 22. října 1844 v den smíření, mohlo by být, že den smíření také označí čas, kdy Ježíš začne soud nad živými. Měli bychom to vědět. Musíme tomu rozumět. Pokud je to tak, což ještě nevíme, nevíme, jestli den smíření 23. září je předchůdcem začátku soudu nad živými. Nemůžeme to nijak vědět. Jenom podle výsledků a brzy přicházejícího nedělního zákona budeme vědět, že už začal. Ale když Bůh dal Mojžíšovi tyto dny, dal jim dny k přípravě. Posty trumpet byly určitým časem, podle kterého můžeme chápat nasměrování před přicházejícímu soudu, ke kterému se měl Izrael připravit. Když rozumíme tomu, co Bůh dal Izraeli, pomáhá nám to pochopit, jak bychom měli my být dnes připraveni. Protože je velmi jasné, že jakmile nedělní zákon přijde, bude to naše závěrečná zkouška. Nemůžete se připravit na závěrečnou zkoušku, až zkouška přijde. Musíte se připravit předem. Takže máme zvuk trumpet říkající nám, připravte se, připravte se, připravte se. A dnešní poselství, které pro vás mám, je toto. Když budeme sledovat události tento týden, když rozumíme tomu, co dělá člověk, můžeme vnímat sled událostí, a rozumět sledu událostí, kterým Bůh naordinoval místo. Bůh velmi brzy dovolí zrychlený vývoj věcí k závěrečné krizi. Soud nad žijícími bude klíčovou událostí pro Boží lid. Pokud nejsi připraven, budeš souzen podle činů, neukrytý v Kristu, bez krásného roucha Kristovy spravedlnosti. Ale pokud jsme připraveni, nemáme se čeho obávat. Pokud jsme skryti v Kristu, jeho roucho spravedlnosti nás přikryje a ve skutečnosti jsou dobrou zprávou, protože když váš a můj případ přijde na řadu a jsme skryti v Kristu, jeho krásný charakter nás přikryje a Bůh se na nás podívá a místo nás uvidí Ježíše Krista a prohlásí svůj lid za spravedlivý a dokonalý. Proč? Protože Ježíš Kristus byl spravedlivý a dokonalý. To je dobrá zpráva a doufám, že je to pro vás povzbuzení. Teď nespěme, mějme oči otevřené, protože Ježíš přijde brzy a jednoho dne se to s překvapením stane. Ale Bůh nechce, aby jeho lid byl překvapen. Pokud jsme bdělí, jak Ježíš řekl v Markovi 13, co říká vám, říkám všem, jděte. Věřím, že tato slova budou pro vás povzbuzením. Jsou před námi úžasné a slavnostní dny.
Žijeme v nádherném čase historie, kdy můžeme vidět, jak se vše odhaluje a pokud jsme skryti v Kristu, jeho krásném rouchu spravedlnosti, nemáme se čeho bát. Ve skutečnosti jsou dobrou zprávou a Bůh nás ochrání, provede, zapečetí a brzy uvidíme Ježíše přicházet v oblacích slávy. A doufejme, že s mnoha dalšími. Buďte připraveni, sledujte, pracujte pro Krista, Ježíš přijde brzy. Mějte hezký den.